A tak se to tady nějako to? No tady s tím ještě neuděláme nic, Honziku. Protože ještě to trošku dole tady, ale tady ještě to, ale... Ty slabice chytnou nebo něco? Ne. Tady to musíme nechat odplavat. Ty vo. A hlavně prosím tě opatrně na šlabu, protože tady to je takový již nerovnoměrný a hlavně tady všude bláto. To všechno pojde jako prase. No, tady už no. No, jsme o tom bavili, ty, já jsem tady někdy byl zatopený. To 15 let, to je lepší. Tati, no. Tak byla zemí na těch prdlech, jsem to se došku. Já nemám, já si tam moc víc zátkrnout, no. Jo. Tyva. Kukuřice. Tak bylo se vyčistit zádu. Nějakou. Ale ono to hlavně neotýká, teďka tam je to, no. Ale já jsem tam letěl, jak jsem se viděl, jsem tam letěl s tím, s lidlema, ale ono to šlo už přes, nebo já to nebral, jen tak přišlo. To. To šlo. A už bylo to nějakou, kterou hýdila. To šlo bylo hýdlet. No. Já bych se tady koupal, jo. To je tak tak. No to teda, už mám od toho pomáka. Ty pomáky máte tam na okrasu. Koukni na to. Já už tam mám potopený pomáky. Je to? Nebo teďka kvůli tomu?
všechno zasraný, tady ten celý příkopek. To má být čistý, chceme sem do trůbek a má to letět dolů a ne přes cestu. Já to beringuji do místnosti, co tam je klík.